Tak já jsem Mikuláš Podprocký, kreativ direktor studia Roamit. Jo, já jsem Tomáš Podprocký a dělám všechno, co je ten zbytek v studiu Roamit. Roamit jsme založili my dva jako bratři, já jsem bývalý vývojář trojáčkových her, tak jsme založili tenhle studio, protože jsme si chtěli zkusit udělat jeden projekt sami od podlahy a tím projektem je Scribe RPG, které jsme nedávno launchli na Kickstarteru jako pokusní kampaň, dalo by se říct. Brácha tady měl nějaký nápad a zkoušel to v Game Makeru, jenom tak, že jestli to půjde nebo ne. No a já jsem, tak povědět, vždy hledal nějaký kreativní projekt, protože můj day job je v podstatě manažer, team leader, takže to je spíše o tom people managementu a té kreativity tam moc není. Takže po nocích jsem začal zkoušet, jakým způsobem udělat to samé, ale v Unity. A vyzkoušeli jsme si to nejprve na nějakých dvou prototypech. Po tom druhém pokusu Miky přišel s tím, že OK, tak co bude náš třetí pokus. Jo. A v rámci toho teda se začala cesta projektu Scribe, která dnes trvá. V podstatě 3 roky práci po nocích, kde jsme se snažili jednak sformulovat tu gameplay ideu, kterou já jsem měl jako na začátku. A vtipný na tom je to, že tato idea v podstatě od prvního komitu, co jsme udělali, je snažíme se k ní dostat. Jo? Takže za ty 3 roky v podstatě jedeme k jasnému bodu, který jako chceme docílit. Není to tak, že jsme začali, že nevíme co a nějak jako to formujeme a nakonec je z toho Scribe. Ten Scribe je od začátku přesně to, co chceme. Jo. A teď vlastně tím, že jsme to tak jako dodělali pro potřeby toho Kickstarteru, je to konečně to, co jsme jako ten první den jako chtěli udělat. Takže je to docela jako přímočará cesta za tím finálním produktem. Scribe RPG je explorativní RPG založené na herním principu starých plošinkovek, křížených s point and click adventurami. Jsme hráči point and click adventure z doby Monkey Islandu a jsme hráči plošinkovek, jako je Prince of Persia. Pohyb po světě chceme, aby sám o sebe znamenal gameplay. Což je přesně pohyb v plošinkovkách, protože pohyb z bodu A do bodu B je challenge, protože musíte přeskakovat, máte tam prostě různé jumping puzzle. V standardních hrách, i AAA hrách, je většinou pohyb walking simulator. Jo, chodíte z A bodu do bodu B a mezi tím, pokud tam není kombat, se neděje vlastně nic. Jo, to jako, vypadá to vždycky krásně, ale v podstatě jenom běžíte. Tohle my jsme nechtěli. Chtěli jsme udělat něco, co háže polena pod nohy toho hráče permanentně, tak jsme se rozhodli, že ten plošinkový gameplay je pro tohle nejlepší a samozřejmě v rámci našich možností i udělatelný. Je to pixel art, není to pixel art z důvodu nějakého trendy směřování ty estetiky, je to zasa něco, co víme, že v naší kapacitě jsme schopni dodělat do nějaké vyšší kvality nebo absolutní kvality. No, vyšší kvality, protože v momentě, kdyby ta hra byla 3D, tak toho kontentu a té práce udělat to celé a udělat to... I kdyby to bylo 2D, ale high-res, tak prostě výroba jednoho setu nám zabere mnohem víc času jako výroba setu v pixelartu. Jo. I když samozřejmě nechci, aby to vypadalo, že pixelart je nějak jako jednodušší. Nebo nějak jako strašně, jako, že to je lopata. Ne, je to taky jako zložitý a musíte to umět. Ale z časových a kapacitních důvodů je to vždycky jako nejlepší varianta pro takový studia, jako jsme my. A taky flexibilita toho gameplayu. Jo, já chci jezdit na koni, já chci skákat z jedného lana na druhý, já chci lézt po stěně, já chci vést dialog. Sice to působí jako retro hra, ale snažíme se do toho dát co nejvíc mechanik herních, které si umíme představit, že v tom světě můžou fungovat. Jo, takže tam vzniká ten paradox toho, že to vypadá jako strašně jednoduchá hra, ale
najednou je tam prostě těch možností, co člověk může dělat hodně, že se to rovná vlastně tím AAA hrám v těch možnostech. Je tam, máme tam RPG systém, kde hráč normálně leveluje prostě staty, prostě na playerovi máme prostě equipment systém, kde si hráč může equipnout různé věci, různé zbraně, může craftit, může prostě prodávat, je tam ekonomika, je tam samozřejmě branch dialogový systém, jsou tam souboje na blízko, jsou tam souboje s lukem, dá se kouzlit, samozřejmě jsou tam klíčové feature, které prostě tam, jo, manuscript writing, inspect, combat, dialogy, to bez toho prostě nejde, jo, aby ta hra byla. Ale třeba jako crafting i stealth třeba jsou... Nejsou to jsou to důležité featurey, ale nejsou to jakože klíčové věci, protože ta hra je postavená tak, že se to dá hrát, že já budu prostě grindovat, pak to prodám a pak si za to koupím tu zbraň. Jo. Alebo budu shánět resursy, naučím se recepty, celý náš crafting funguje na receptech. Když jako znáš recept, máš v inventáři ty zdroje, tak můžeš vycraftit nějakou zbraň alebo nějaký prostě potion alebo nějakou prostě nějaký konkrétní item. Jo, ta návaznost na to, že prostě zasadeš za NPCčkem alebo někde najdeš v truhle, jo, prostě nějaký prostě recept a dozvíš se, že jak udělat něco. Jo, to je mechanika, která je relativně standardní a funguje krásně. A takže ten hráč se může rozhodnout, co ho baví. Jo. Jestli mě baví víc zjišťovat věci u NPCček, třeba si koupit prostě recept nebo ho najít někde v nějakém dungeonu a pak shánět ty ingredienci a pak si něco vycraftit, nebo vím, že tu věc, kterou chci vycraftit, si můžu i koupit a mám na to zlatý, tak jdu asi to koupím třeba. Jo, takže je to o možnosti. Ono to není nějak zložitý, prostě fakt je to jenom o tom, že mám... já nevím, jedno, druhý, třetí item, který musím zkombinovat a z toho mi vznikne něco. Jo, pak samozřejmě platí to, že nemůžu craftit hocikde. Když chci jako dělat, já nevím, meč, tak musím být samozřejmě ve výhni nebo prostě něco takového. Když chci dělat poušny, tak musím být v Alchemy Station. Jo, prostě nemůžu to dělat na louce. Ale pak je tam i nějaký standardní craft, nějaké jednoduché věci, které si můžu udělat kdykoliv. Jo, třeba šíp, najdu větvičku, nějaký kost to zkombinuju a mám prostě šíp jednoduchý. Jo, takže tohle jde taky třeba. Je to přidání možností pro toho hráče. A není to tak, že teda jako, když jako nebudeš craftit, tak to neprojdeš. To jako tak není. Příběh je v podstatě tak, že svět u nás, kontinent s velkým K, je staletí po ikonoklastické revoluci. Což je prostě revoluce, kde se pálejí knihy, ničejí sochy, zatírají malby, jo, aby propaganda pro císaře, který jako nastoupil na trůn, byla neochvějná a aby nejlíp každý zapomněl, co bylo předtím. Jo. To se dělalo i v reální historii několikrát, i komunisti to dělali třeba. Takže prostě zapomenout na celou historii je to, co chce vládní prostě moc na kontinentu už staletí, takže už se jim to vlastně podařilo. Jo. Už ty lidi žijou v takovém limbu nějakém, kde pomalu zapomínají, že vlastně kým jsou a teda jsou pod tou nadvládou. A všichni učenci jsou odprataní na vzdálený ostrov, kde je poslední klášter těchto mnichů. A tam se nachází hráč jako mladý mnich, který se tam pravděpodobně i narodil. A tím, že je prostě naivnej, si říká, proč tady ale opisujem nějaký priblblý prostě texty, když to je pravděpodobně úplně jinak. A rozhodne se jít prostě na ten kontinent, zjistit, začít tohle, jestli zjistí prostě, jak to doopravdy bylo. No a tím, že se tam dostane, musí přežít, jo, protože celý svět vlastně jde po něm, protože když se provalí, že vlastně on zkoumá tu historii, zapisuje, tak prostě ta vládní moc jde po něm a on se musí bránit, musí přežít, musí si umět ulovit něco, jo, musí si něco umět vycraftit, aby přežil a teď. Takže tak se dostane i k kombatu, tak se může naučit prostě, jak si sestrojit prostě magickou zbraň nebo něco. To je všechno to, co ta hra potom postupně přináší. Hráči můžou hrát za někoho, kdo se naučí být jako silný mák, ale nebude vůbec kombatit
nebo nebude vůbec prostě střílet s lukem, protože se nebude vědět ani ten luk sestrojit třeba. Jo. Je to víceméně open worldové RPGčko. Můžeš jít, kterým směrem chceš, explorovat, zjišťovat, mluvit s charakterama, mluvit s NPCčkama, zjišťovat fakta. Musíš si dávat bacha na ústa, aby seš neprozradil, že proč to děláš a tedy, ale to jsou prostě ty dialogy a těch možností je tam fakt jako hodně. Jde to aj do takové míry, že když se bavíš s NPCčkem, tak si musíš dávat bacha na jaký dialog klikáš, aby ses... Jo. Tam se může stát, že prostě to NPCčko prostě... Alebo ten vývoj toho dialogu půjde tak daleko, že prostě to vygeneruje prostě nemáče někde, jo, protože on ten NPCčko prostě... Samozřejmě my to nemáme dělaný tak, že to NPCčko pak vidíš, jak někam jde a někomu něco říká, jo. Tyhle věci se většinou dějou offscreen. Jo, ale ty podmínky tam fungují a my si to můžeme nastavit jako v rámci designu, jak chceme. Jo. Pak tam funguje systém reputace. Když já jsem prostě u toho NPCčka s reputací velmi nízkou, tak mi nic neřekne. Jo. Nebo v obchodách mi nic neprodá. Nebo mi to prodá za strašně vysokou cenu. Jo. Takže zase jdu, udělám pro ně nějaký quest, donesu mu dříví prostě, nebo něco, zvednu si reputaci, něco zjistím. Jo. Takže tak. Je to tak. Jo, nevím, to, si. Ne. Je to tak. Jo, to tak. Já jsem na tom dělal, takže vím. Já to jenom vymýšlím a tady brácha to celé musí naprogramovat. Jo. A to jsou taky zajímavé anekdoty, protože jak jsme říkali, že v té hře v podstatě by neměly být žádné velké omezení. Takže když brácha přijede s nápadem, tak já nemůžu říct, jo, tohle bude těžký, nebo tohle se nedá, nebo něco, ale odpověď musí být, jo, tak jak to udělat, jo, a někdy to je větší challenge, někdy ne, ale prostě ten základ je ten, že všechno musí fungovat tak, jak si to on vymyslel. Abych tady jako nefabuloval, my jsme už na stavu, že už jako nepřidáváme featurey, to už je, takže už tam máme všechno a všechno nám funguje. Ale ta výzva je to odladit, jo, aby ty featurey všechny jako dobře komunikovaly mezi sebou, aby se neprobíjely, aby prostě, když jako jdu jeden gameplay style, tak fakt ten druhý se mi bude pro mě jako téměř nepoužitelný, ale když mám situaci, která vyžaduje ten druhý gameplay style, tak abych já jako designer umožnil tomu hráči to nějak jako projít, i bez toho, takže ty varianty, jak to zahrát, tam musí být prostě podporovány. Okrem toho, ještě aby jsme to neměli jako jednodušší, tak plošinkové, alebo teda 2Dčkové hry se standardně dělají na základě tajlovacích textur, z kterých se skládá ta grafika toho pozadí a toho světa, které mají nějaké standardy. Jo, třeba jako nějaká zítka, na kterou jako ten player může vyskočit, má tolik a tolik čísel, nějaká větší zítka může mít tolik a tolik čísel, aby ty animace správně sedly. Tak a my jsme si to udělali tak, že to máme kompletně organický. Ten charakter musí být schopen vždycky jako tam fungovat a být schopen se chytit. Ta zítka může být v jakýkoliv výšce. Jo, ground se nám může vlnit, jakkoliv se nám chce. Jo, takže tohle jsme si ještě ultra víc komplikovali, ale myslím si, že nám to funguje. Je to taková jako neviditelná věc, možná pro lidi, ale to mi asi může říct, že je to strašný oprus. Jo, protože těch pravidel víceméně je nekonečné množství. Jo. Takže v klasické plošinkovce, která je postavená z těch tajlů, tak ty pravidla, jakým způsobem se ten charakter v tom světě hýbe, je minimum, jo? Nebo alebo nějaký... kontrolovatelné množství. Jo, ano, přesně tak. Ale tady v podstatě může nastat situace prakticky jakákoliv. Jo, ze šikminy naskočit na zítku, která není ve výšce, s kterou hra počítá, se musí dát prostě. Jo, takže tohle jsme si jako zkomplikovali jako kardinálně, ale myslím si, že díky tomu to může být ještě zajímavější v konečném důsledku. A pak je tam ještě specifikum toho, co z toho ekologicky vyplývá, že neděláme tajlovací textury, ale celý svět je dělaný prostě růčo jako unikátna grafika. Jo? Takže v podstatě
kamkoliv ten hráč jde, by měl vidět nový art. Jo, my netajlujeme, prostě fakt je to všechno nakreslený jako jeden blok grafiky. Teda samozřejmě jsou to několik bloků, ale není to sdílená grafika, je to prostě vždycky unikátní grafika. Samozřejmě nějaký stromečky se střídají, jo, protože oni jsou prostě jako entity, ale ten core ty grafiky je v podstatě na novo nakreslený prostě vždycky pro každou lokaci, je to specifický. Což je i z toho důvodu, že ten hráč je tímhle způsobem vybízen k tomu, aby zkoumal to prostředí. Jo. Vždycky vidí nové věci a my používáme kurzor jako očí toho playera, takže ten hráč by měl být vybízen díky tomu vizuálu, že chce zjistit, co je kde. Jo. A my skrz kurzor máme takovou funkcionalitu, jako je inspect, takže ten hráč může na všechno kliknout a nějakým způsobem získat z toho nějakou informaci. Těch výrazných věcí, samozřejmě ne každý kamínek, jo, to by jsme tam měli inspektu do nekonečna, jo, ale ty výrazné věci, které nikdy neviděl předtím a teď najednou něco vidí, tak na to může kliknout a ten charakter mu to nějak dokumentuje, získá z toho nějaké informace. Jo, a nebo taky ne. Nebo taky ne, nebo třeba tam není vůbec nic a ten charakter mu odpoví, že já tam nevidím nic zajímavého. Takhle vlastně shromažďuje ty informace a na základě toho píše ten manuskript historický. Samozřejmě ten výsledek může být různý pro každého hráče. Záleží na tom, jaký znalosti pozbírá počas toho hraní. A ten výsledek, jak to napíše, tak ovlivní endgame. Jo, co se bude dít potom, když jako zavře tu knihu tak a mám to. Jo, a o tom zatím asi nebudu mluvit. Teda. Teď je náš cíl v podstatě vyrobit a odladit to, co máme do nějaké publikovatelné formy, aby z toho bylo demo pro nás, ale taky pro širokou veřejnost. Jo? Protože nám tam chybějí samozřejmě nějaké praktické věci. A teď ještě přemýšlím, co jiné, protože to je fakt náš další krok, to je to, co nás čeká. Vlastně. Chceme to demo prostě dostat mezi lidi, když si jako řekneme, že to je dost odladěné, teda, protože samozřejmě ty práce tam ještě je. Abychom dostali zpětnou vazbu, jestli to, co říkáme, že si myslíme, že ta hra je, jestli fakt ta hra je. Protože je důležité, ano. My na to koukáme taky už nějaké ty tři roky, ale nevíme, jo, jestli gameplay, kterým si my myslíme, že je fantastický a nejlepší na světě, který byl vymyšlený. Ale nevíme, jak na to budou reagovat jiní lidi. Jo? Každý má unikátní názor a proto je důležité dát dokopy to demo. K tomu ještě nutno dodat, že ten vertical slice se tomu dá říkat, protože to je jedna část z té velké hry. Obsahuje gameplay cca na dvě a půl hoďky, takže není to zas až tak malý. Ta celková hra je plánovaná tak na kolem 15 hodin gameplayu, že by tam mohlo být. Jo. Připomínám ještě to, že my jsme jako slow pace hra, takže ty časové hodnoty můžou na první pohled připadat jako, že jsou šílený, že to jako ve dvou lidech udělat 15 hodinovou hru je jako docela náročný, ale ten gameplay style u nás není, že jako profirčíte prostě jeskyní za 10 minut. Jo, fakt je to spíš jako gameplay style takých těch dungeon crawlů, že prostě plánuješ teda, co si vemu do té jeskyně, přemýšlíš, jestli, nebo tam i zabloudíš pak, jo, prostě a zjistíš, že to, takže samozřejmě ten gameplay se tímhle dá hezky natáhnout. Prototyp a demo je pro nás teď absolutně klíčová věc. Pro nás je to pořád nějaká ta možnost být kreativní a pracovat na něčem, co je naše vize. Kdybychom si jako řekli, že to teda fakt jako jdeme dodělat hlavou proti zdi, a fakt víme, kolik toho kontentu potřebujeme udělat, tak je to práce na 2 roky, na full time. Že z toho se dá vyčíst, když to nebudeme dělat na full time, kvůli nám to asi ještě bude trvat. Ano.